to v životě nehrál. Nevím, jaké to je. Tak se to pokusím natočit. A jestli se něco spletu a znáte to, tak mi to napište do komentářů, jo, prosím. Pustíme se do toho. Co teď? Letí někam. Pokazí se mi motor. Padnu, no. Co mám teďka dělat? Aha. Sám. To nemůže. Já myslím. Tam nemůžem. Kine. Aha, to takový hlavolám. A je doma. Máme to a jdeme si zkusit další. Ten postupně. Co teď? Tak, ono je to nahoře. Jdem sem. Ložit sem. Tady tam. Aha, tak pojď sem. Pojď na tohle. Jdu nahoru, sem. Půjdeš tam. Jestli to je možné, pojedeš nahoru. Půjdeš tam. Dobře mi. Tak, no tohle. A takhle to zkusím teďka. Jsme tam a jdu uvnitř. Už nám objevám. A nikoho nevidím. Pojď prosím tě. Sem. Kde je? Sem můžeš? Jdeš tam. Já už vím, jdeš. Pojď sem. To je těžké. Aha! Jdeš tam takový jeden pro tebe. Jdeš na tohle. Jdi na to. Půjdem sem. Když je tam. Tohle potom přijede, jdi na to. Jdem dolů. Kde jsem? Tak to jsem nepochopil moc, ale je fajn. Zkusme ten hrát. Co teď? Aha. Kam můžeš? Je tam... Jdi tam. Dovnitř. Úplně dovnitř. Tak prosím tě.
jsem. To posunem. Pojďem. Co to je to tak těžké? Zkusme jít teď sem. Kam můžeš jít teď? Tam. Jde sem. Teď jde tam, ne? Zpátky. Čekaj. Můžeš jít tam? Ne. Я бачам до старота. Покажи, как усам сам. Tohle je tak těžké. A můžeš jít tam. Pojď sem. A teďka tam. A teď sem. To je teda. Pojď tam. Může žít. Tak kam budeme jít? To posunem se. Teď jsem teď tam, to posunem sem, dovnitř, pojď sem. Pojď sem, pojď sem, tam pořád nemůžeš, ale aspoň jsi tam, tak. Jo, tak tohle je fakt těžké. Šlo by to vysunout. Dráhy. Mě na takovéhle plošince. Jak se dostaneme tam, to nevím. Tam šli. Vrkovanči se budou spadli do vody. Ale není to dobrý. Tak počkejte. To se odstala. Jsme skončili tady. Potřebujem sem. Nějak tam se ani nespadneš. Ne! Zase jdem sem. Když tam teďka. Můžeš se tam dostat? Nemůžeš.
Jak se máme ale dostat tam? Dostat dovnitř. Posuneme tohle až sem. A zkusíme se dostat tam. Tak. Jak svítí to červené, tam se vlastně musíme dostat. A to je vlastně cíl, takže my se dostaneme na tohle plošinu. Nemůže. Jo, chápu. Já doufám. Musíme jít sem. Musíme přesunout sem. Jít sem. A teďka si to přesunem. Pojď. Tam. Teďka uděláme jednu věc. Tohle budeme si nějak přesunout. Sem, tak. A nedostaneš se tam, že? Ne. Takže ty půjdeš pěkně turma. Až sem, co? A nemůžeš, kde jsi. Když se dostaneš tam, i tam, a pojď sem, a sem. Tak, to bylo trochu těžké. Vlastně tohle, pátý level, bude v tomhle. Můžeme se někam dostat sem. Tam. Sem a dostaneš se tam. Tohle už je hlavolom, tyjo. Nemůžeš to dostat sem? Vláda, říkám se. Jdi na to, vysuneme tě až sem. Tak sem. Teďka je na tohle. Jdi sem. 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 Cože? A jsme tady, no. Na té plošině, jak se dostaneme tam. Jdeme sem. Jdeme sem. By to šlo. Trochu si to pootočíme. Pojď. Sem. Šum na tohle plošinu. Vysunu tě až sem. Teďka můžeš na tohle. Teďka pojď sem. Tak tohle je hlavolom. Na tohle. Takže to nejde vysunout do toho, ale takhle. Takže když půjdem tam. To znamená, že uděláme tohle. Vystoupíme se až sem. A na to.
Nemůžeš fakt nikam, jinam. Pojď mi taková opačnou stranou. Pojď na to. Na to. Sem. Na to. To je vše, co tam můžu žít. To je pěkný Holland. Tak jsem se vrátil úplně až domů. Kde jsem? Tak nahoru. Jo, mám to, mám to, mám to. Kde jsem? Na to. A do toho. Tak. Pátý level jsme dali. To mě baví, jeden o šestého. Co je tam? A to vládají tyhle bloky. Na to, na to. Sem. O! Pěkně někam dostaj. Tam zpátky. Já zkusím jedno. A to jsem. A to se napijem. Počkáme, že to otočí. Sem. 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 Tak se to otočí. Sem. Jdi tam. Co to bylo? Malý robotec, mohl spadnout tam, ne? Sem dostaneš se. Sem. Pojďme si natočíme, pojď se. Jo, tak. Zkusíme to na. Tak, dostanem se sem, teďka sem, no omlouvám se teďka tady, ale jak se dostal, nevím jak, nerušil mi video, doufám, že co, jako doufám, že vám to nevadilo, už je pryč, ne. Trochu se tím natočíme a pojedeme směrem. Sem. Tohle by mělo jít. Sem. Mělo jít, že? Jsme tady. Můžete někam tam, tak. Dostaneš se tam? Jo, dostaneš. Dobrý končíc. Tak, to tady nebyl moc dobrý nápad. Jo. Dostanem se sem. Sem. Ježišmarja, jak jsem to musel tažit. To
dostat se tam. Teďka bych se měl dostat až sem. Sem. Jsem musel sletět, opravdu. Uděláme to jinak. Zase lavlám celý od znova. Perfekto. Tak. Ne! Proč jsme museli tenkrát cítit? No nebo musíme to dělat znova. Sem, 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 sem a sem. Stávám se sem. No počkej. No už jsme tam. Bohužel. Sem. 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 Takže jsme tam, jsme předtím skončili. Ne! To měle. No jo, teďka to zkusím naposled, to bylo fakt hrozný. Proč? Proč, pane bože? Sem. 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 Počkej se na autobus. A nemůžem. Autobus dojede až později. Tak jdem sem. Ne, že teďka spadne, že jo, droide. Budu ti říkat BB8, jo. Pojď sem. Měl otočit. Jsme ve finále jední. Dob. To mi říkáte jako popravdě, jo? Že budem chodit. Chodím v bílém. No nic, tam. Zpátky. A do... Co je to? No to... Doufám, že se vám tohle video líbilo. Mačkněte tam to tlačítko like a já se s váma budu loučit. Ahoj.